Přátelé, já vás zdravím. Jsem v hospodě Úradu a za 200 tady mají takovou ten krásnou kachnu. Knedlíky. A mají tady 12 gambrinu, s kterou mám rád. Jo, prostě Klatovy nejsou zrovna, já jsem v Klatovech, jo. Klatovy nejsou takový město, že bys tady chodil jako v Brně, jo, a v každý hospodě měli nějaký jiný pivo, prostě. Tady jsou hlavně prostě zastoupený Kozel, Gambáč a Plzeň, jo. Tohle z toho. Takže já jsem rád, že tady mají tu 12 gambrinus, teda. A ještě vám tady ukážu trošku takhle, jak to tady vypadá. Tady máme, to je dobrý v zimě, jako jedny dveře, druhý dveře, eliminuje se přenos studeného vzduchu zvenku. V létě to žádný význam asi nemá, ale v zimě je to dobrý, protože přece jenom teďka už je druhá půlka listopadu a zrovna žádný teplo velký není. A já vám chci ukázat, jak to vypadá zvenku. Takže takhle se je hospoda Úradu. A kdybychom šli tady, takhle, tak dojdeme na náměstí. Půjdeme se podívat na náměstí. A tak se půjdeme podívat na náměstí, jenom tak. Já tam teda mám jídlo na stole, který má jenom omezenou dobu, kdy bude teplý. Ale vzhledem k tomu, že to je pár kroků, tak to pro vás udělám, abyste viděli zajímavý video. Akorát, hele, tady jak je ta černá věž, tak zrovna svítí nad tím sluníčko. Což není úplně ideální, ale my si s tím nějak poradíme. Člověk, který se zabývá focením, já si myslím, že o natáčení moc mluvit nemůžu, ale dlouho jsem fotil, tak ví, jak si má stoupnout, aby aspoň něco bylo vidět. Takže přátelé, aspoň takhle pro vás. Jinak jsem byl už podívat na ty klatovské věži, ale listopad, prosinec, leden, únor, březen zavřeno, jo, takže jinak bych i zaplatil, je tam vstupný 50 korun, klidně bych vylez nahoru, i když už jsem tady kdysi byl. Třeba před 20 lety jsem tu byl, ale nejde to, je to zavřený. Tak asi tak, no. Jo, jinak tady ještě vám ukážu, to se mi hrozně líbí, ale dneska teda jídelna není otevřená, ale líbí se mi, že přímo na hlavním náměstí mají jídelnu. To je prostě pecka. A samozřejmě otevřený jenom od pondělí do pátku a dneska je sobota. Jak je krásně modrá obloha, jak vidíte. Ale to je krásný nebe, hele. Já už jsem skoro u té hospody zpátky, takže já se s váma tady rozloučím, jo. Tak se mějte krásně a čau!